No tak můj dojem z té debaty, vůbec se mi to nelíbilo, přišlo mi to jako docela hrozivý. Já jsem vlastně poprvé v životě viděl pana Babiše naživo, protože nejsem jeho volič a já vůbec nerozumím, či on si získal 30% voličů, protože mi se zdá, že on vůbec neumí jako mluvit a něco, o něčem pořádně mluvit. Pořád mi neodpovídal na otázky, jeho výkon byl prostě strašný a jak říkal Marek Hilšer, on vůbec nemá nějakou vizi té Evropy. To bylo vidět, velice kontrastně s tím, jak mluvili hosté z Francie, kteří mluvili jasně, konkrétně, dalo se to poslouchat a oni svoji vizi mají. Když to tam prostě, abych použil slovo z kampaně pana Babiše, co on tam blábolil, z toho jsem opravdu... Jsem zděšen. A myslím si, že ten úmysl, který má prezident Macron, že by to má být jakoby nějaké celonárodní nebo celospolečenské debaty o Francii, aby to zasáhlo společnost, aby se začalo, o Evropské unii, aby se začalo mluvit o Evropské unii, to debata takového formátu nemůže mít vůbec účinek. Jo, já nechci být úplně negativní a doufám, že se to zlepší, ale hodnocení od nás, od Palzo výroby, že se nám to nelíbilo vůbec. Ale jsme rádi, že jsme tady šli, že jsme to viděli prostě. A taky jsme rádi, že jsme tady svolali demonstraci, která měla taky význam.